Zámek Jezeří vypadá jako z pohádky o šípkové růžence. Název dostal podle jezera, které se kdysi prostíralo odsud až k městu Most. Ostatně i název města s tím jezerem souvisel. Město se jmenovalo Most podle lávky přes bažiny až k okraji jezera. Komořanské jezero bylo tehdy největší v Čechách. Postupně se zmenšovalo přirozeným vypařováním a jeho zbytky byly v 19. století uměle vysušeny. V 50. letech na jeho místě vybudovali umělé jezero, ale pak ho zlikvidovali, protože překáželo postupu uhelného velkolomu. Takže jezero už není, ale zámek naštěstí zůstal. Němci zdejšímu místu říkali Eisenberg, protože na hradním kopci i na ostatních kopcích byla naleziště železné rudy. Proto také první páni jezerského zámku používali přídomek von Eisenberg. Ostatně česko-německé střetávání bylo na Jezeří na denním pořádku. Jedním z pánů zdejšího hradu byl saský rytíř Kunz z Kaufunku, který byl ve službách českého krále Jiřího z Poděbrad. Proto mu saský vévoda zabavil jeho majetky v Sasku. Kunz se s tím nechtěl smířit, zorganizoval vpád do Saska a unesl vévodova syna. Chtěl ho držet na Jezeří jako rukojmí. Ale ještě než dostihl českou hranici, byl dopaden, odvlečen zpět a popraven. Jezeří a okolní krajinu potom obsadilo vojsko českého krále Jiřího, aby odradilo saského vévodu od pomsty na Kuncových dětech. Tím však boje o Jezeří neskončily. Po bitvě na Bílé hoře byli jeho majitelé, rytíři Hochhauserové z Hochhausu, donuceni k emigraci a hrad jim císař zkonfiskoval. Jejich synové se však vrátili s intervenční saskou armádou. Po ústupu saské armády museli však hrad znovu opustit. Nakonec se na Jezeří usadili Lobkovicové a ti tu vydrželi až do začátku druhé světové války, kdy hrad zabral německý Wehrmacht. Lobkovicové se po válce zase vrátili, ale neuplynuli ani dva roky a znovu je vyhnali a hrad obsadili naši komunisté. Vyvlastňování a vyhánění to byl věčný úděl majitelů jezerského zámku. Na tomhle místě stávala kdysi hájovna. Kolem roku 1720 do ní nastoupil nový lesmistr. Přivedl si sebou šestiletého syna Willibalda. Celým jménem se jmenoval Christopher Willibald Gluck. Po hájovně tu dnes už nezůstala jediná stopa. Schořela před 25 lety vinou jednoho z lesních pracovníků. Ale po Glukovi zůstalo v hudební historii stop požehnaně. Byl jedním z reformátorů italské opery, autorem slavných operních děl, jako byly Orfeus a Euridika, Paris a Helena, Ezio. A zajímavé je, že byl také jedním z pěti hudebních skladatelů, jejichž podobizny si pověsil na zeď ve své vídeňské pracovně Ludwig van Beethoven, další z pravidelných návštěvníků zdejšího zámku. A možná, že to byl právě pobyt zde na Jezeří, co mělo na Glukův umělecký vývoj rozhodující vliv. Lobkovicové měli vždycky zájem o umění a o hudbu dvojnásob. Na Jezeří měli svou kapelu a pěvecký sbor sestavený ze sloužících a jiných zaměstnanců panství. Založili zde první veřejnou hudební školu v Čechách, určenou hlavně pro výchovu učitelských pomocníků.
měli velkou sbírku dobových hudebních nástrojů, která se později stala základem Muzea hudby v Praze. Ale nejslavnější bylo Zámecké divadlo. Jezerský divadelní sál. Sem se před 200 lety sjížděly nejslavnější osobnosti evropské kultury. Tady koncertoval Beethoven, v hledišti naslouchal Goethe a rakouská císařovna Karolina Augusta. Beethoven si Jezeří a jeho pána Františka Maximiliána z Lobkovic oblíbil natolik, že mu věnoval řadu svých děl, například několik smyčcových kvartet nebo takzvanou lobkovickou kantátu, dokonce i svou nejslavnější symfonii Osudovou. Podle našich muzikologů to bylo právě zde a nikoli ve Vídni, kde se uskutečnila premiéra Beethovenovy Eroiky. Dnes to vypadá, jako by se tu chystala premiéra nějaké postmoderní činohry. Celý zámek působí tak trochu jako zakletý. Tyhle ornamenty si například malíř jenom předkreslil. K samotnému provedení díla už nedošlo. Možná, že se zase přihnala jedna z intervenčních armád, které se tu na Jezeří tak často střídaly. A tady vidíte původní výzdobu stropu. Tahle část vypadá podstatně zachovaleji. To tu ovšem bohužel po sobě zanechali jenom filmaři, když tu točili nějakou výpravnou podívanou pro zahraničí. Prý to byl horor. Není divu, strašidelných motivů mohli tady najít opravdu požehnaně. Takhle například vypadá východní terasa. Počasí, chátrání a hlavně rabování udělali své. Zlé časy pamatují i tyhle zámecké pokoje, kde bylo za druhé světové války nacistické vězení. To musel být pro majitele zámku krutý paradox, protože Lobkovicové byli vlastenecky smýšlející česká šlechta. Když začal v Sudetech sílit německý vliv, Lobkovicové zpřístupnili veřejnosti Zámecké divadlo a začali v něm demonstrativně uvádět výlučně české hry. Pak ale přišel Mnichov, po něm protektorát, nacisté zabrali Jezeří a zřídili tu internační tábor pro prominentní západní zajatce. V takovýchto pokojích byl například internován bratr vůdce francouzského zahraničního odboje a pozdějšího prezidenta Pierre de Gaulle, nebo následník černohorského trůnu princ Michael. Střežila je jednotka SS a všude kolem zámku byly nataženy dráty elektrického vedení. Dneska už tam ty dráty nejsou, ale když se podíváte z okna, uvidíte i jiné věci. Takhle vypadá krajina po dlouholeté intenzivní těžbě uhlí, která zde probíhala za budovatelské éry komunismu. Za oběti padly všechny louky, lesy, vesnice, domy, školy, kostely. Všechno v dosahu uhelné pánve. Jako by se zde plíživě rozšiřovala nějaká ponurá temná říše.
jakoby tu obživl zlověstný Mordor z Tolkienova Pána prstenu. Ve zdejší expozici mají mimo jiné jednu zajímavou památku. Tuhle dřevěnou balustrádu z kostela v Albrechticích, kam chodíval hrát na varhany Willibald Gluck. Dnes už neexistuje ani ten kostel, ani ty Albrechtice. Místo nich zbyla obrovská černá jáma. Moc nechybělo a velkolom pohltil i zdejší zámek. Původně se měla rypadla bagrů zakousnout i do tohoto svahu, ale hrozilo, že by se zámek s celým kopcem mohl zřítit do velkolomu. Naštěstí v 80. letech už komunisté nebyli tak posedlí velkokapacitní těžbou a tak, když narůstal odpor veřejnosti, ozývala se ekologická hnutí a svůj hlas pozvedla i cizina. Těžební stroje se na poslední chvíli zastavily. Tady, dole, na úpatí svahu, vlastně pár desítek metrů od zámku. Tomuhle místu se říká Charlesova vyhlídka. Odtud se princ Charles kochal výhledem na okolí, když sem po roce 89 přijel. A doputovali sem i další slavné návštěvy, ať už šlo o holandskou královnu Beatrix nebo o různé ministry, premiéry a prezidenty. Všichni se zděsili pohledem na okolí, přislíbili pomoc a zase odjeli. Ne, že by se ta pomoc nekonala vůbec, ale koná se pomalu a přichází po kapkách. Jezeří má za sebou slavnou minulost. Bylo vyhledávaným místem nejen aristokratů, ale i herců, zpěváků a hudebníků z celé Evropy. Magnetem nebyly jen elegantní prostory zámku a zámeckého divadla. Vůbec nejoblíbenějším místem byl zámecký park, 50-hektarový přírodní areál v anglickém stylu, s jezírky, gloriety, fontánami a starými vzrostlými stromy. Park měl ve své době skvělou pověst, dokonce byl nazýván zázrakem Evropy. Dnes z něho zbylo jen ubohé torzo. Jezeří prošlo obdobím rozkvětu i zničujícího úpadku. V současné době nabírá sílu k novému životu. Svým způsobem se tak stalo symbolem našich novodobých dějin.